a dám video, nebo počkej, teď mám video. Mám, no, vidíš to? Jak to přiblíží kreten? Jo, má jinou, vlastně, no. Tak jenom oddále. No to nejde. On používá jiné zlišení, takže on bude jenom přečočky. Je to jakoby přiblížení. No, už to točí, jo? Jo. Tak, my můžeme. Rozbíj to. Kurva, přiházej ty kabely, jak to aspoň vypadá, vole. Dva a půl.